Jo. Krásné to je. Tam rybáři vedle nás. Tady to si scházejí. Tam jsou rybíře na molu. A i ty lodě natoč. Jo. Tam na druhém břehu je ta restauračka. Luxusní. Molo a tak dále. Tak se můžeme i zítra jít najít, ne? Víš, jo. Třeba. Víš, jo. Krásné to je, no. No, že nám vydají počasí zítra. Ohniště, posezení, ty vole, fakt jako hodně pěkné.